Takže just lidi, já jsem Rafi a teďka právě se nacházím v internet verze 3.14.3.1. Nelze, ty se s těma číslama ceníš a činíš. Takže co v tady tom updateu bylo přidáno, vám hned ukážu. Takže když teďka půjdeme na play, tak vám tady máte back, což předtím nebylo. A také, jak si všimnete, tak jak jste si mohli všimnout, tak předtím to všechno bylo bílé. Čili člověk viděl velký prd a teď vlastně skoro nic není nevidět. Jsem to tak rozhodně zavěděl. Je to vlastně černý, což je fakt super. Jo, a zapomněl jsem prostě to. Takže... Tak a teď máme jít pod maze. Takže, hned vám ukážu, co bylo přidáno. Takže já když se teďkon zkusím nějak dopravit do našeho testovacího místa, tak já se tam dostavím a pak se vám ozvu. Tak a já už se pomalu dostávám a dobývám se k našemu testovacímu místu a jsme tu. Takže v tomto update byly přidány dva vrtulníky, což je policejní helikoptér, a potom Hummingbird, což je něco jako vojenské letadlo, nevím na co se používá, nejsem expert přes transport. A dále, co zde bylo přidáno, tak je zlodějské učení. Více věcí si bylo taky přidaný, byly přidaný třeba grafiky, animace, co teda nevím, k čemu funguje. Poté, když dole vidíte to salvage, tak vidíte ty procenta. Jak když to podržím, tak teď jsem vám ukazuju procenta. Čili když to budete chtít rozložit, vzít, tak uvidíte, jak to. Potom také přidali, nebo přidal Nelson, že se vám věci budou moc rozkládat. Což pro mě teda není moc dobrá zpráva, protože já si musím vybřít barák, jsem to rozpadne, spadne mi to na hlavu a já budu mít hlavu. Tak, to dále bylo přidáno, si ukážeme v hlavním menu. Samozřejmě kromě úžasného vzhledu, který se mi strašně líbí, tento vzhled můžete i upravit. Tak to jsem tady někdy dát configuration a když dáte options, tak si tady můžete zvolit u barvu tady toho. Bohužel to jde jenom gold upgradem a ten já bohužel nemám. Kdyby mě jen máma půjčila ten 5 euro. No, nicméně, když se podíváte třeba na inventář, tak je to tady mnohem více zorganizovanější. Mně se to aspoň trošku víc líbí, ale když dáte charakter, tak předtím tady bylo support, offense, defense. Teď je tady víc, je tady civilista, hasič, policista, nějaký odstřelovač, farmář, rybář, nějaký pekáček na stromy, nevím, křovinořez, pracovník, čili asi nějaký dlaždík, já tak nevím, kuchař, zloděj a doktor. To tyhle ty věci dávají, takže já si třeba dám, dejme tomu farmáře. No a byla teda menší změna mapy, tu jsem teda vybral jinou mapu, ale tak tohle to je moje PAI, postavil jsem si tady velký baráček, kde se šel zůstat velký autíčko. Ale, ta věc, když dáte skills a půjdeme, dal jsem si fisherman, že? Ne, dal jsem si toho. Vidíte, že tady to máte i napsané, jakože, že to tady máte, jakou třídou vám to bude stát mý. Když dám, takhle, že když mám farmáře, tak mě to stojí jenom 5 skill pointů. Vidíte, že to je vždycky pro, jako to bude, vždycky pro každou klásu, to bude takový, že kdyby každá ta klása má něco speciálního, že třeba má něco speciální, že se třeba rychleji hýbe a tak. Líbí se mi, jak jsem Nelson začal, to jo. No a to je tak všechno. Jenom v té mapě, takže jediné, co nám tak zbývá, je učit si tuhle tu helikoptéru a
musím odletět, já nevím kam. Poletíme třeba... Který? Ale ta věž se mi nelíbí. Ta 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 ta